Já mám prostě pocit, jak kdyby to palila. Mně nedělá problém se nějak zabavit, takže můžu zůstat? No ne. Ano. Já si myslím, že ty ze sebe děláš moc velkou fajnovku. Jenom ať jsi strašný řekl. Tak já myslím, že je čas, abych tě odvezla. Takže si plánuješ najít někoho jiného. Podnikneme zase něco všichni společně jako parta?